Vítáme Slávka. Slávek má zlatýho bludičáka za první pozdrav. Vítáme, já jsem Mozek Růžovej, krásná přezdívka, děkujeme za účast. Zdravíme Dominika, zdravíme Járu, zdravíme Majdu, vítám vás tady. Pojďme se rychle pozdravit, než nás tady bude milion, nebo aspoň teda 60. A pak to odpálíme. Zdravím Janču, zdravím Jendu. Tak. Zdravím Linduš, zdravím R z Meškal Private, taky to krásná přezdívka. Zdravím Klárku, zdravím Verču, vítám vás tady. Pojďme si rychle tak nějak, jestli vás něco zajímá obecně, tak použijte asi Google třeba, já moc věcí nevím. Zdravím Kuře s rejží, zdravím Zdeňka. Dneska si tady budeme, chviličku se tady budeme povídat o, jestli pak použijte o čem. Bude to přesně o... Bude to o tom, že dneska jsem zaspavoval Facebook s jarním turné. Co říkáš, že jsem si Liverpool 2-1, ne, to dopadlo. Jo, tak já jsem přišel, že teďka dneska já mohu sledovat kvůli všemu ostatnímu. Tak. Zdravím Duvka Štěpána, zdravím Míšu Vrblou. Vítám vás tady, ještě jednou opakuju, dneska si tady budeme trošku bavit o jarním turné, který proběhne překvapivě na jaře, jmenuje se Pokáčovo jaro. A na Facebooku jsem zveřejnil zastávky, na Instagramu taky ve storíčkách, tak jste si mohli všimnout. Bude tam těch koncertů zase milion a budu rád, když dorazíte aspoň třeba na půlku z nich. Zastávky jsou 3-4. Vysoké Mýto, začínáme 1.3. Vysoké Mýto, Velký Mizeříčí, Sedlčany, Český Budějovice, Jablonec nad Nisou, Přeštice, Otvovice, Nedachlebice, to jsou šílený názvy úplně. Člověk by vůbec netušil, že takové věci existují. Přelouč, Nový Děčín, Brno, Děčín, Ostrava, Šumperk, Zelčín, ten už je vyprodaný, ještě než se začal prodávat. Jihlava, Zlín, Kladno, Blansko, Tábor, Semily a Nové Město nad Metují. Tak, tohle jsou zastávky jarního turné. Napište mi, jestli vás něco z toho zaujalo, jestli se třeba někde stavíte. Nemůže vyslat jinde, zrovna dávají potra. A tak já to odběru rychle a ještě stíhne to třeba Voldemorta. My jsme si s Voldemortem docela podobný, to si všimněte, to je taková vsuvka. Podíváme si nějaký songy, proč ne Hradec, protože Hradec byl dvakrát teďka. Tak musím dát trošku pauzičku. A zároveň pořád platí, že na podzim obří koncert For Galín, už přes 2/3 jsou pryč lístků, tak děkuju a budu se těšit, že se uvidíme a pojďme dáme si nějaký. Víšte, co byste chtěli zahrát. Dneska jsem tady pro vás, dáme si 2-3 songy a půjdem zase kam? Zase na toho potra. Tak. Jaromír byl nejlepší Hradec Karlovy, tak jsem rád, že se líbilo. Jak je možný, že vyprodaný dřív než Loprodej, těžko říct. Od města k městu tady nejlepší, to úplně jestli umím. Najdeme si text pro jistotu. Kvůli vám jsem si koupil úkol a umí na něj kousek písničky vlasy. Tak to je super, to jsem rád. Ono je to jednoduchý, vlasy jsou jednoduchý. Myslím, že na učení je to docela dobrý začátek, moc akordů tam není. Takže je to vlastně všechno dobrý. Dáme si od města k městu a vy mi pište dál, co byste chtěli zahrát. Tak, od města k městu, od klubu do klubu, čelní sklo zadělaný, komplet od holubů, tak chvátám, rudě svítím na všech radarech, v jednu v Karviní. V půl druhý ve Varek, v zemáku učili nás, že jsme malej stát. Nechápu, jak nám mohli takhle zprostě lhát. Mně stačí, když mám jet hrát do Krnova z Prahy a pak zpět a mám hned pocit, jak bych si zděl celý svět. Už jako dítě jsem měl jeden velký sen, hrávat v klubech, tam být dívčím idolem. Teď dělám něco na ten způsob, jsem však lehce zklamaný, kluby jsou daleko a holky zadaný. Od města k městu, od klubu do klubu, čelní sklo zadělaný, komplet od holubů, tak vátám, rudě svítím na všech radarech, v jednu v Karviní, v půl druhý ve Varech,
Svou vlastní kapitolou je pak D1, Korneska, taková dálnice je v skutku jen jedna. Tak pokud adrenalin scháníš z Prahy do Brna, se sves možíš vyponíves od veto troky ještě dnes. Benzínky jsou moje oáza svobody, i když tě měšťák dneska stáh za svobody. Půlnoční Red Bull, mosom sírový a kafe v kelímku dělá s utrpení hezkou vzpomínku. Od města k městu, od klubu do klubu, čelní sklo zadělaný, komplet od holubů, tak kvátám, rudě svítím na všech radarech, v jednu v Karviní, v půl druhý ve Varech. Z těch hodin za volantem občas hrabe mi, lec kdo by mohl mít psychické problémy. Zatím však jsem odolný vůči všem mentálním závadám a v byle s vozíkem vždy přednost zprava dám. Vylíst pak na stejče třešnička na dortu, totálně vymletej jak tlouští po sportu. Takže čau, já jsem Pokáč, teď vám chvíli budu hrát. No a dáme rovnou poslední song, ať můžu jít spát. Oh! Tak městu, od klubu do klubu, černý sklo zadělaný, komplet od holubů, tak kvátám, rudě svítit na všech radarech, v jednu v Karviní, po druhý ve Varech, dokud nedojde, mi nafta nebo dech, anebo bude po bodech. Tak to bylo od města k městu, ještě na vás tady vítám, koukám, že společný jmenovatel dnešní diskuze je Harry Potter. Kterýho Harryho dávají, napište mi kolik títku. A kdo všechno koukáte? A v jaký fázi to zrovna je, jestli už Brumbál se oženil za Gridem, nebo ještě ne? Světa vyklapnou, no tak se budu těšit. Ding dang dong, dáme si ding dang dong. Ještě jednou opakuju, dneska se zveřejnil jarní turné. Jarní turné, když se nepokáčou jaro, originálně už asi po 15. v řadě. Zastávky Vysoký Mýto, Velký Meziříčí, Sedlčany, Český Budějovice, Jablonec nad Nisou, Přeštice, Otovice, Nedachlebice, Přelouč, Nový Jičín, Brno, Děčín, Ostrava, Šumperk, Zelčín, Jihlava, Zlín, Kladno, Blansko, Tábor, Semily, Nové Město, Radnetují. Tak, tohle jsou písničky, tohle jsou zastávky z jarního turné. Les, kde už je spuštěná předprodej, ale většinou ještě ne, ale doporučuji. Mám hezký sestřih, děkuji. To je práce nejlepších těch střihačů vlasů neboli kadeřníků. A Les, kde už jsou spoštěný předprodej, Les, kde taky ne, ale doporučuji se přidat do facebookových eventů, protože tam budou klasicky všechny aktuality. Z těch větších měst tam máme Ostravu, Brno, Jihlavu, Jablonec, Budějovice a ty Nedachlebice. No. Tak, Kuba Jelen, pozdravíš mě, zdravím Kubu Jelena. Palec nahoře za cizí zeď, děkuji. Tak, co jste chtěli v lese? Nebo ne, vlastně Šibenice jsme říkali. Tak pojďme u těch zdorných Šibenice. Kdy budeš na Kladně? 25.4. Kino Sokol. Že se zase blíží svátek vánoční, poznáš, když přeplácanej strom ze staromáku ční, že je to nejkrásnější období, už za chvíli poznáš, když jste si právě v bance na dluh půjčili. Že za chvíli oknem vletí Ježíšek, poznáš, když pod svetrem se dvojnásob tě zvětší špek, že je to nejposvátnější den v roce hnedka, víš, když předstíráš radost toho, co zítra vyhodíš. Ještě, že Vánoce jsou jen jedenkrát v roce, kdyby v létě byly saláty, by se kazily, kapři by měli vztek, každý jim to někdo řek, než mít depky půl rok, každý páchali by sebevraždy v sádkách, pak nezbyde nic, krom vodě vzdorných Šibenic. Ding dang, ding dang dong, ding dang, ding dang dong, ding dang, ding dang dong, ding dang, ding dang dong. Táta spí a máma peče cukroví, že přitom tajně nasává ru nepoví. Ještě nestihne nás dobit perníčky, naš rod sebou flákne podél ledničky. Nestihla nás dobit ani kokosku,
Pár umí v krvi napeklo až do mozku. Když táto vstal a mámu bezvědomí zřel ducha přítomně pro cukroví do Lidlu sjel. Ještě že Vánoce jsou jen jedenkrát v roce. Kdyby v létě byly saláty, by se kazily. Kapři by měli vztek, až by jim to někdo řekl. Než mít tepky půl rok, každý páchali by sebevraždy v sádkách. Pak nezbyde nic, krom vodě vzdorných šibenic. Ding dang, ding dang dong, ding dang, ding dang dong, Vánoce. Ding dang, ding dang dong, ding dang, ding dang dong, kometa. Ding dang, ding dang dong, ding dang, ding dang dong, František. Ding dang, ding dang dong, ding dang, Ringo Čech. Že Vánoce jsou jen jedenkrát v roce. Kdyby v létě byly saláty, by se kazily. Kapři by měli vztek, až by jim to někdo řekl. Než mít depky půl rok, každý páchali by sebevraždy v sádkách. Pak nezbyde nic, krom vodě vzdorných šibenic. Tak to byla písnička Vodě vzdorné šibenice. Ještě jednou vás tady vítám všechny. Zdravím Johanku, zdravím Šárku z dvoří. Zdravím Aničku, zdravím Terku. Vítám vás tady a dneska děláme taky malý promíčko jarnímu turné, který jsem dneska odpálil, že bude. Co znamená vodě vzdorný šibenice? To je něco jako vodě odolné šibenice, akorát, že ještě volevil vejš nebo níž. No něco prostě jako šibenice, který se nerozpustějí. Pokud jsi smutný nebo unavený, oboje. Ne, já jsem úplně v normálním stavu, takže asi smutný a unavený. Dáme se kouření a hnusný zvyk, to bychom mohli. Ještě jednou zpátky k jarnímu turné, který tady dneska tak trošku promujeme. Zastávky budou tyhle. Hnedle vám to ukážu. Momentek. Tak. Vysoké Mýto, Velký Meziříčí, Sedlčany, Budějovice, Jablonec, Přeštice, Otovice, Nedachlebice, Přelouč, Nový Děčín, Brno, Děčín, Ostrava, Šumperk, Zelčín, Jihlava, Zlín, Kladno, Blansko, Tábor, Semily a Nové Město nad Metují. Bude toho až, co vám budu povídat. A pojďme dáme si a zdravíme i olympijské atletky do Kánovic. Dáme si hořko-sladkou komedii Feet Way. A jestli nevíte, co znamená to, jestli chcete se za součástí písní hořko-sladká komedie, napište mi jakýkoliv emoji, teďka jsem během songu, je dost možný, že vás vyberu a stanete se součástí tohoto neopakovatelného uměleckého díla, což je sen nás všech i vás. Hořko-sladká komedie, pojďme na to. Pokud nevíte, o co jde, tak poznáte, je to vrcholný dílo, tak se na to pojďme soustředit. Luci Urbánková zhynula na mor v Africe. Teres Marel oběsila se na klice. Být jako sobu ve státech si plní sny. Bože, jak je ten svět úžasný. Honza Moky od prodávoj z depresí. Kuba Emlal s hrům právě žíli, řeže si. Zo se narodili ty křátka. Ach, ten život, to je pohádka. Život je hořko sladká komedie, co tě před titulkama zabije. Luci Urbánková na dně moře utonula, Evča Svejnová kamionu neuhnula. Na něm zemečkovou Míšu pořád lepí se slečny, bože, jak je ten svět báječný. A Skarinka odvykačku nezvládla, dočista úplně se pomátla. Němcová ona právě svoukla státnice, ach, ten svět je krásný velice. Život je hořko sladká komedie, co tě před titulkama zabije. A vítáme tady Káju, hlavní rockstar z písničky Hořko sladká komedie. Tak. Kája vrhla se pod nuselák, na bezdomovce Jaroslava Chaloupku sebou flák. Lenka Pulkerová, co zdravě žila, trefil šlák, život je občas krutý, je to tak, skloňování tam občas úplně nefunguje, to nevadí. Tak já bych řekl, že asi stačilo, podobných osudů tu dost bylo, a ať skončíme kladně tuhle říkanku.
pojďme si pro bonus. Pojďme se o to porvat, kdo zemře starým ve spánku, což je to nejkrásnější, co nás může v životě potkat. Pojďme. Tak andílek Angelo zemřel stářím ve spánku, gratulujeme. Život je hořko sladká komedie, co tě před titulkama zabije. Život je hořko sladká komedie, co tě před titulkama zabije. Život je hořko sladká komedie, co tě před titulkama zabije. Život je hořko sladká komedie, co tě před titulkama zabije. To pak je ovšem velká tragédie. Tak to byla písnička hořko sladká komedie Featway. Je to nezapomenutelné pro nás, pro všechny. Už se to nikdy nebude opakovat. Díky bohu. Tak ještě jednou, o co tady dneska jde? Dneska tady děláme takový menší promíčko. Ukaž kočičku, kočičku neukážu, ale ukážu vám tady své váleční zranění od té doby, co jsem se jí snažil trošku pomazlit. No tak to úplně nevyšlo, ale holce nedá nic dělat. V lese, dáme si v lese, no, tak jo. Prosím vás, ještě jednou zmiňuji. Turné Pokáčovo jaro dneska zveřejněný, bude tam asi milion zastávek, budu úplně všude, kromě západních Čech. tak budu rád, když mě dorazíte. A víc detailů na Facebooku nebo na Instastory jsem, myslím, dával taky plakát, tak myslím, že můžete podívat. A dáme si v lese, pojďme. Dneska všichni říkají a všude píše se, že prý je moderní a zdravý jen tak chodit po lese. A já bych řekl, že na tom kruci asi něco musí být, když o tom zpívá na svém albu Justin Timberlake. Do přírody, od přírody vůbec nechodím, mám za to spoustu přátel, hipstrů ti mi jistě napoví. A tak omlouvám se prý, že tam též nikdy nebyli, však na cestu mi daj roguláš a slane. Tak šel jsem tam však, byl jsem zpátky hned, páč tam mají fakt marný internet. Dneska jsem v lese byl a už tam nepůjdu. Nikde se nezažil takhle ukrutnou nudu. Dneska jsem v lese byl a už tam nepůjdu. Nikde se nezažil tak ukrutnou nudu. Tak ukrutnou nudu. Vážně nevím, co s tím lesem pořád všichni mají. Krásný lesy. Pojďme, kdo udělá nejhezčí les. Pojďme, kdo udělá nejhezčí les. Zatím vede jednoznačně olympijská reprezentace z Klánovic. Svinil svý boty, značky Nike, žádný signál, žádná Wi-Fi, žádný data zde nemám. Teda data jsou tu Ečko a to fakt nepočítám. Světlo pro selfiečka je zde ultra zoufalý, řekl bych, že kdyby to tu vykáceli, líby udělali, ať postaví. Tu pro mě, za mě třeba další obchodák, tam mohl bych šopovat a právě by mě nepotřísnil pták. Samá houba čerstvej z ducha samej hmyz. Tobě bude 29, že? Já to preferuji uvádět, takže mi je 28. Do přírody fakt chodit neměl bys, dneska jsem v lese byl a už tam se nezažil takhle ukrutnou nudu. Dneska jsem v lese byl a už tam nepůjdu. Nikde jsem nezažil tak ukrutnou nudu. Jak se do lesa volá, tak se z něj ozývá. A Ivanka udělala krásný les z koček, fascinující. Proč vyrážet na místa lidstvem nevknutý? Když tam nejsou žádný zásuvky a žádný babutý. Dneska jsem v lese byl, bylo to naposled. Abych maily vyřídil, musel jsem vylíst na posed.
dneska jsem v lese byl a už tam nepůjdu, nikde jsem nezažil. Tak ukrutnou nudu. Tak to byla písnička v lese. Ještě jednou vás tady vítám, už asi po 18. Dáme si poslední jeden, dva songy, tak pište, co byste chtěli. Dneska tady pořád promujeme krásný slovní les, strom, krásný. Asi někdo na Nokia 3310, kde ty emoji ještě tak nefrčej. Vítám vás tady ještě jednou a děláme, říkám, promíčko jarnímu turné. Ještě jednou zopakuju zastávky, než mi z toho definitivně boukne hlava. Tak pojďme, abyste věděli, kde všude se uvidíme, takže Vysoké Mýto, Velké Mezříčí, Sedlčany, České Budějovice, Jablonec nad Nisou, Přeštice, Otvovice, Nerachlavice, Přelouč, Nový Jičín, Brno, Děčín, Ostrava, Šumperk, Zelčín, Jihlava, Zlín, Kladno, Blansko, Tábor, Semily, Nové Město nad Metují. Tak, a my si máme ještě dva songy, z níž první bude... Bude písnička vzpomínková, protože jsme ji hráli jako poslední song na našem turné s Čichlem Sporákem, který i když tady třeba dneska není, tak na ně všichni myslíme a vzpomínáme na ně jenom dobrém. Takže se Severní vítr, pokud znáte, pojďme na to, kdo udělá nejhezčí emoji větru. Takže pojďme. Dost děravou patou mám horečku zlatou, jsem chudý, jsem slab nemocem. Hlava mě pálí a v modravé dáli se leskne a třpití můj sen. Napište, jestli se třeba byli na nějakém koncertě z podzemního turné, kde byl Čichal, protože to bylo krásný. Kraj pod sněhem mlčí, tam stopy jsou vlčí, tam zbytečně budeš mi psát. Sám dřevěné boudě sem o zlaté hroudě, já nechám si tisíckrát zdát. Severní vítr je krutý, počítej, lásko, má stín. K nohám ti dám zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátím. A Čichal solo. K nohám ti dám zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátím. Už zarůstám vousem a vlci už jdou sem, už slyším je výblíž a blíž. Už mají mou stopu, už větří, že kopu svůj hrob a že stoukám si v kříž. Zde leží ten blázen, chtěl dům a chtěl bazen a opustil tvou krásnou tvář. Má plechový hrnek a pár zlatej zrnek a nad hrobem polární zář. Severní vítr je krutý, Kája, krásnej vichr. Počítej, lásko, má stín. K nohám ti dám zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátím. Zlaté pruty, nebo se vůbec nevrátím. Tak děkuju za krásné větry, které jste společnými silami vytvořili během této písničky. Byl to zážitek pro všechny. Konečně mám šanci použít všechny užité smajlíky. No, vidíte, to jsou přesně smajlíky, které se normálně nehodějí, tak si je tady můžeme hezky spolu užít. Prosím vás, dáme si poslední song. Já vám děkuju, že jste se tady zastavili. Pak si možná ještě dáme závěrečný screen, to je taková naše klasika, bez který bychom ani neusnuli. Dáme si poslední song, písnička, kterou si zahrajem, se jmenuje Úplně levej. Jestli náhodou u této písničky rádi třeba usínáte, nebo máte rádi, když vám někdo hraje, tak to je pro vás. Pojďme se udělat takovou romantiku nakonec. Já tady zasnu, jo, to bude velký. Moment. Zkusíme. Je to úplně o něčem jiným. Úplně levej a dobrou noc. Tak pojďme. To je mnohem lepší světlo, než to bylo předtím.
Naučila jsem se díky tobě na ukulele, to je krásný. To mě hřeje tady u mého srdíčka, které mám na levé straně těla. Můj táta vždycky říkával, a je to moudrý muž. Vždycky říkal synu, neber do ruky ten nůž. Ale já ho nikdy neposlech a nůž do ruky vzal. A brutálně se celý pořezal. Máma vždycky říkala, když stála u plotny. Synáčku můj drahý, prosím, nechoď pomoc mi. Ale já jí pomoc šel a jí to lezlo na nervy, páč jsme pak vždycky museli jíst konzervy. Tak se, lásko, prosím, nehněvej, za to, že jsem úplně levej. Jsem a budu vždycky na veškerý praktický činnosti. Za to jsem však dobrá kot kosti. Vzpomínáš si, jak jsem skládal skřínku z IKEA? Ten večer poprvý jsme spolu sanitkou jeli. Jak jsem tenkrát řekl, že kuchyň vymaluju nám, ten večer poprvý jsem sanitkou jel sám. Vzpomínáš, jak si chtěla přibít poličku, ta doteď na zdi drží, je zkusem mýho malíčku. Nebo jak jsem loni slíbil, že ten lustr opravím, dodnes večeříme pod mě, vždyť já vím. Tak se, lásko, prosím, nehněvej, za to, že jsem úplně levý. Byl jsem a budu vždycky na veškerý praktický činnosti. Za to jsem však dobrá kot kosti. Až jednou postavím ti dům, radši bydlet k sousedům. Až budeš chtít strom zasadit, nech si na fórech poradit. Až budeš chtít splodit syna, tak to bych možná mohl dát. I když, jak se znám, tak i na stej pokus budem z tý holčičí jméno vybírat. Tak se, lásko, prosím, nehněvej, za to, že jsem úplně levý. Byl jsem a budu vždycky na veškerý praktický činnosti. Tak se, lásko, prosím, nehněvej, lá, rá, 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 za to, že jsem úplně levý. Lá, rá, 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 byl jsem, no a budu vždycky na veškerý praktický činnosti. Za to jsem však dobrá kot kosti. Tak to bylo úplně levej na dobrou noc pro všechny, kteří u tyhle písničky rádi usínáte. Dáme si závěrečný screen. Pojďme na to. Pojďme na to. Závěrečný screen spočívá v tom, že já řeknu 3, 2, 1 teď a pak si všichni uděláte screen obrazovky a když mi tam tagnete zavináč pokazovou instač, tak já to uvidím a budu s tom mít radost. A některý z vás i repostnu, ať máte radost i vy. Tak. Takže pojďme. Závěrečný screen, naše tradice. 3, 2. No, tady mám toho vánočního, ještě posledního vánočního tučňáka. Tak pojďme. 3, 2, 1. Tak. Závěrečný screen.
s vánočním tučňákem. Děkuji za to, že jste se stavili. Nezapomeňte, že dneska se zveřejnilo samo vánoční turné, tak teda vánoční turné. Jarní turné, no, tak to čekněte, je tam milion zastávek, tak doufám, že se někde uvidíme. Je to na Facebooku, je to na Instagramu, prostě všude. Tak dík moc a dobrou noc.